uprostřed vířícího napětí zazní ta dvě jednoduchá slova, vypadni. Proletí vzduchem a zanechají mě naprosto ohromeného. Zdrojem tohoto příkazu nebyl nikdo jiný než manželka mého nejstaršího syna, v mysli mi doznívaly ozvěny podobného vykázání, kterému jsem čelil před mnoha lety, když jsem opouštěl dům svých rodičů. Náhle se ve mně vzedmula vlna hněvu při pomyšlení, že budu vyhnán z dalšího domova. Odhodlaně jsem prohlásil, dobrá, tak tedy odejdu. A hlas se mi chvil s měsící rozhoštění a smutku. Odhodlaně jsem si začala sbírat své věci a tiše jsem si přísahala, že tohle bude poslední kapka v dlouhé řadě křift. Přísahala jsem si, že manželce svého nejstaršího syna tuhle urážku nikdy neodpustím, když jsem si balil věci. Došlo mi, že je čas uskutečnit svůj plán. Jessica, moje snacha, mě dohnala až sem a já jsem její chování nemohl nechat bez odezvy. Než se však ponořím do současnosti, dovolte mi, abych se představil. Jmenuji se Sandra Clarková a letos mi bude 61 let, ačkoliv jsem technicky vzato v důchodu, považuji za štěstí, že se stále věnuji práci, i když ne v tradičním slova smyslu. V současné době pracuji převážně z pohodlí domova a občas zajdu do kanceláře na jednání, moderní pracovní prostředí se vyvinulo a práce na dálku je nyní normou, můj nejstarší syn má však o mém současném životě zřejmě mylné představy. V jeho očích už nepracuji a pouze pobývám v jeho domě. Ve svých 40 letech jsem ovdověla a z větší části jsem vedla finančně zajištěný život, pojistné plnění po mém zesnulém manželovi zůstává z velké části nedotčeno a zajišťuje, že moje léta jsou mraku budou bez finančních starostí. I když se může zdát, že žiji bezstarostný život, mám své starosti, hlavní z nich je manželka mého nejstaršího syna, Jessica. Má silnou vůli a často se se mnou dostává do sporu, to není novinka. Začalo to, když mi poprvé přišla oznámit jejich nadcházející svatbu. Nemohu zapomenout na její troufalý čin, kdy se objevila v teplákové soupravě. Jako by to byla ta nejpřirozenější věc na světě, tvrdila, že chce, abych ji viděl bez přetvářky, ale já si nemohl pomoct, ale považoval jsem to, mírně řečeno. Za porušení zdravého rozumu a slušnosti její chování často hraničilo s absurditou a její neochvějná sebejistota a výmluvné argumenty to jen komplikovaly. Často jsem přemýšlela, proč si můj nejstarší syn vybral za životní partnerku, a později jsem se dozvěděla, že to byla Jessica, kdo ho oslovil, navzdory jejím výstřednostem se jí nedala. Upřít krása a zdálo se, že můj poněkud zastrčený syn je jí zcela okouzlen. I po svatbě zůstalo děsičino chování konzistentní, nepatřila k těm, kdo by si dávali chyby na odiv, ale také se zdálo, že jí chybí pochopení pro společenské normy, i když jsem se chtěl postavit proti jejich sňatku, ovládl jsem se a věřil, že potom můj syn skutečně touží. Bohužel se důsledky mého rozhodnutí projevovaly před mýma očima. Můj syn překvapivě neústupně trval na tom, abychom po svatbě žili všichni společně v našem rodinném domě. Původně jsem očekával, že Jessica bude proti tomuto uspořádání, ale k mému překvapení byla pro netrvalo dlouho a důvody její preference byly jasné. Poté, co jsme spolu začali bydlet, se zdálo, že Jessica zcela rezignovala na své povinnosti pokud šlo o domácí práce, a nechala na mě celé břemeno, všechny tyto úkoly, od úklidu po praní a přípravu jídla, svěřila mě. Ještě víc mě mátlo, že byla ženou v domácnosti na plný úvazek a v době našeho manželství dobrovolně odešla z práce. Já jsem sice nemusel denně dojíždět do práce, ale stále jsem měl práci na dálku, která vyžadovala podstatnou část mého času takže mi zbývalo ještě méně volného času než jí, když jsem pilně čelil obrazovce počítače a plnil své pracovní povinnosti. Jessica často pronášela zlehčující poznámky a naznačovala, že si jen hraji, zpočátku jsem její poznámky odbýval se smíchem. Protože jsem považoval za příliš nepříjemné pouštět se po každé dohádky. Postupem času mi však začalo být stále nepříjemnější snášet její neustálé podrývání jednoho dne, když už jsem nemohla déle snášet nerovnováhu v našich domácích povinnostech, jsem se rozhodla oslovit Jessicu s jednoduchou prozbou, obrátila jsem se na Jessicu s jednoduchou prozbou, zda by mi nemohla pomoci s úklidem, vzhledem k tomu, že měla dostatek volného času. V tu chvíli byla nečinně zabraná do televizního seriálu a její reakce nebyla zdaleka pozitivní. Z hluboce s hluboce znechuceným výrazem si dramaticky povzdechla a odvětila. Důvod, proč se nezapojují do domácích prací, je tvé dobro, drahá, proč to nedokážeš pochopit. Je skličující, že dokážeš ocenit mou ohleduplnost. Poněkud zvláštním obratem v logice zdůvodnila své odmítnutí podílet se na domácích pracích tvrzením, že by mě to připravilo o jedinou práci. Podle ní by to vedlo k mému sedavému způsobu života, který je podle ní nezdravý. Navíc vyjádřila obavy z možného rozvoje demence v důsledku nedostatku duševní stimulace. Jinými slovy, Jessica se domnívala, že nechat mě zvládat všechny domácí práce je nějakým způsobem v mém nejlepším zájmu. Její argumentace hraničila s absurditou a já si nemohl pomoct, ale nevěřícně jsem kroutil hlavou, ve snaze odlehčit situaci jsem jí připomněl. Rozhodli jsme se žít spolu, takže se můžeš postarat o to, abych se neflákal, drahá. Její odpověď, pronesená spolovičním úsměvem, mě zanechala naprosto beze slov a zmateného. V tu chvíli jsem začal hluboce litovat našeho rozhodnutí žít spolu, každý den mi připadal jako utrpení, když jsem se pod děsičiným bedlivým dohledem lopotil s domácími pracemi. Frustrovaná a s pocitem, že jsem na pokraji sil, jsem se rozhodla svěřit svému nejstaršímu synovi. Mým záměrem nebylo stěžovat si na jesicu, ale najít řešení své situace. Vysvětlil jsem mu potíže spojené s bydlením v našem současném domě, který byl starý a plný rozdílů v úrovni, můj věk a fyzická kondice si vybrali svou daň, která předloni vyústila v úraz zad. Tyto problémy mi stále více stěžovaly každodenní život, po našem rozhovoru jsem se rozhodl přestěhovat do bytu. Připadalo mi, že mě k tomuto rozhodnutí dohnala Jessica. Ačkoliv jsem odchodu nelitoval, nový byt, který jsem si zajistil, byl nájemný, a i když jsem si zpočátku myslel, že by mohl být příliš prostorný na to, abych v něm mohl bydlet sám, zajistil jsem si v něm dostatek místa, aby v něm v budoucnu mohla přespat moje vnoučata. Dokonce jsem si nechal upravit interiér podle svého vkusu a konečně byl můj osobní zámek kompletní, moje radost však netrvala dlouho protože Jessica začala do nového bytu. Chodit každý den a zůstávala až do pozdních večerních hodin, vrhla se na gauč v obývacím pokoji, rozhlížela se kolem sebe a komentovala. Ten nový byt je opravdu pěkný, viď, mami. Možná je pro tebe moc velký. Proč se nevrátíš do svého starého domova a nepostaráš se o domácí práce, je to pro tvé zdraví a dlouhověkost, víš že si činochování začalo být neuvěřitelně frustrující, trvala na tom, abych se vrátila do našeho starého domu a postarala se o domácí práce během dne, a její sebestřednost stačila k tomu, aby se každému zatočila hlava. Já už jsem se z toho domu odstěhovala a bylo na čase, aby se jako manželka postavila na nohy a zvládla domácí povinnosti. Konec konců jsem to byla já, kdo se v novém bydlišti staral o všechny domácí práce a moje roční prohlídky vždy dopadly dobře. Jessica se opravdu neměla čeho obávat, když jsem však Jessicu s touto otázkou konfrontoval, jednoduše odvrátila hlavu, jako by dělala, že má slova neslyší. Byla to její obvyklá strategie ignorovat cokoliv, co jí bylo nepříjemné. Přesto i po této konfrontaci Jessica nadále pravidelně navštěvovala můj byt. Zrovna nedávno se nenuceně zmínila, že vrátit se do starého domu je příliš velký problém. A nakonec tam zůstala přes noc dům mých rodičů a můj byt byli od sebe výhodně vzdáleny pouhých 15 minut chůze, a byl to můj nejstarší syn, kdo mi navrhl abych bydlel poblíž domu rodičů. Měl o mě starost a myslel si, že pro mě bude lepší, když jim budu blíž. Jeho starost mě sice dojala, ale zároveň mě trochu mrzelo, že musím opustit dům, kde jsem strávila tolik let, jednoho dne, když jsem byl na vzácné služební cestě a večer se vrátil, mě čekalo překvapení. K mé nevíře se Jessica dostala do mého bytu pomocí náhradního klíče, který jsem dal synovi, aniž by mi o tom řekla, vítám tě zpátky, řekla, ležela na podlaze před televizí a ani se neobtěžovala vstát. Překvapilo mě to a cítil jsem se nepříjemně, když jsem věděl, že byla v mém bytě, zatímco jsem byl pryč, určitě jsem jí řekla, Jessico, že náhradní klíč je určen pro případ nouze, ne proto, aby se spouštěla dovnitř, když nejsem doma. Bylo to poprvé, co jsem se u ní důrazně prosadila, zdálo se, že ji to překvapilo, protože obvykle jsem na svůj hněv rychle zapomínala. Ale tentokrát jsem si stála za svým, její reakce nebyla zrovna příjemná. Ty si vážně lakomá tchyně, křikla na mě, to na tobě nemůžu vystát. A nesnesu na tobě vůbec nic, ani tenhle byt. Jsme rodina, takže bys měla odejít. Snažila se mě vyvést ze dveří, bylo jasné, že Jessica nesnese pomyšlení, že bych v tomhle bytě měla bydlet. Vadilo jí, že její rodina žije ve starém domě. Proč obsadila toto místo, podle ní bylo nespravedlivé, že nájem za tento byt platil můj syn James. Domnívala se, že by nebylo divné, kdybychom tu jako tato rodina bydleli. Podle ní šlo o to, abychom žili v rámci svých možností, že si čin pohled mi pomohl pochopit, proč se neustále objevovala v mém bytě. Domnívala se, že tento byt měl být místem pro život její rodiny a nestyděla se vyjádřit svou nespokojenost. Nakonec jsem se rozhodl s jejími požadavky souhlasit. Dobrá, odejdu. Odvětila jsem a upřeně se na ní zadívala. Slíbila jsem, že do tří dnů odstěhuji své věci, Jessica. Stále skeptická, požadovala, abych přímo před ní zavolal stěhovací firmě, nestrácel jsem ani okamžik a okamžitě jsem ze svého chytrého telefonu zavolal stěhovací službu a naplánoval si, že přijedou za dva dny, když Jessica spokojeně odešla. Sledoval jsem její vzdalující se postavu a začal formulovat plán svého nového života ve specifickém bytě pro seniory. Byl čas na nový začátek a klidné bydlení. Po dlouhém přemýšlení jsem se rozhodl, že se pustím do dvou týdenního zkušebního provozu významné změny ve svém životě. Zahrnovala poněkud znepokojivý úkol předat, že klíče od mého drahého bytu i doprovodné dokumenty k nájemní smlouvě, to vše v naději. Že se nám podaří iniciovat změnu smlouvy prostřednictvím našeho důvěryhodného realitního agenta, který nakonec naši žádost předá pronajímateli. Naštěstí moje historie s pronajímatelem trvala mnoho let a tento dlouholetý vztah se ukázal být majákem flexibility a pochopení, v něž jsem v tomto bouřlivém období doufal jejich ochota výjít vstříc našim požadovaným změnám tak vstřícným způsobem pro mě byla při nejmenším obrovskou úlevou. Mého nejstaršího syna, jehož emoce byly na vrcholu a trpělivost mu ubývala, však tento vývoj nepotěšil tolik. Ve skutečnosti byl na Jessicu rozuřený kvůli tomu, co vnímal jako její vyhazov z našeho milovaného bytu. Napětí v jejich vztahu dosáhlo bodu, kdy vážně uvažoval o rozvodu. Jessica se však ku podivu zdála být jeho vnitřním rozrušením nevzrušená a projevovala překvapivou hostejnost. Naopak se zdálo, že se jí myšlenka na samostatné bydlení v našem bytě zalíbila a směle prohlásila, že si přeje, abychom žili odděleně. Nemohl jsem si pomoct, ale tváří v tvář tak složité a emotivní situaci jsem. Obdivoval její troufalost. Jessica však netušila, že za pouhých pět dní se setká tváří v tvář s pravdou, která všechno změní, zatímco jsem pokračoval ve své práci na dálku. Začal mi nepřetržitě zvonit telefon. Na displeji se objevilo Jessičino jméno a já jsem tento okamžik netrpělivě očekával. Měl jsem připravený diktafon a čekal jsem abych zdokumentoval nadcházející rozhovor. V klidu jsem stiskl tlačítko nahrávání a hovor přijal, promiň, mami, ozval se Jesičin hlas. Jak je to s nájmem za tenhle byt? Proč ho musím platit? To není správné, Jessičina slova spustila neutuchající ty rádu a bylo zřejmé, že je pořádně rozčilená. Rozhodl jsem se zachovat klid a reagovat rozvážně, ale Jessico, nejsi náhodou současná nájemkyně. Je správné, že bys měla platit ty. Je v tom nějaký problém. Můj tón byl vypočítavý, měl Jessiku vyprovokovat a ještě víc rozčílit, ale neplatil tady nájem James. Ještě nejsme ani rozvedení, takže by to neměl platit James. Ne, odpověděla jsem. Odvětila v tu chvíli bylo jasné, že se Jessica zoufale snaží přehodit finanční odpovědnost na bedra mého nejstaršího syna. Ve skutečnosti nikdy nebylo období, kdyby můj syn přispíval na nájemné, ve skutečnosti jsem mu po celou dobu nenápadně poskytoval finanční podporu, i po odchodu do důchodu jsem nadále pracoval jako konzultant pro stejnou společnost a pobíral značný plat, kromě toho jsem se ujal poradenských funkcí v oboru. Nabízel své odborné znalosti a vydělával slušný příjem na základě své dobře zavedené pověsti. Dalo se říci, že mé příjmy daleko převyšovaly příjmy mého nejstaršího syna, zatímco jsem své finanční zajištění držel v dobře střeženém tajemství. Nastal čas, aby pravda vyšla najevo. Takže, Jessico, z tvé strany jde o nedorozumění. Vysvětlil jsem klidně, z toho odhalení byla Jessica v šoku a její velkolepé plány na samostatné bydlení v našem novém bytě se jí hroutily před očima. Podařilo se jí pronést ještě pár slov. Než náhle ukončila hovor, okamžitě jsem kontaktoval svého nejstaršího syna a umožnil mu poslechnout si nahraný rozhovor. Jeho vyčerpání ze splácení děsičinných narůstajících dluhů bylo hmatatelné a já pochopil, Jaké břemeno nese? Jako pro rodiče pro mě bylo přirozené podat pomocnou ruku, i když mě ostatní považovali za příliš schovývavého, můj syn odpověděl tiše: Rozvedu se s ní. Já jsem taky unavený. A s tímto přiznáním začala naše cesta k řešení této náročné kapitoly našeho života na ostro, stravovaná nově nabitým pocitem odhodlání a jednoty. Sedl jsem si se synem. Sdělil mu svůj složitý plán a poskytl mu soubor podrobných instrukcí. Bylo klíčové, aby tyto kroky do puntíku dodržel, a potřeboval jsem, aby pochopil závažnost situace. Mým prvním požadavkem bylo, aby si vzal dovolenou v práci, která by trvala přibližně tři dny počínaje dneškem. To by byla počáteční fáze naší pečlivě připravené strategie. Tichým tónem a přísným pohledem jsem mu nařídil, aby provedl nejdůležitější aspekt plánu diskrétní odvoz jeho nezbytných věcí z domu bylo nezbytné aby to provedl aniž by na naše záměry upozornil Jessicu svou budoucí hříšnou bývalou manželku zdůraznil jsem že je důležité udržet tuto operaci pod pokličkou a zajistit aby její pozornost neupoutaly žádné velké stěhovací vozy nebo podezřelé aktivity které by mohly způsobit Komplikace mé instrukce zahrnovaly také konkrétní časový plán. Doporučil jsem synovi, aby svůj majetek postupně stěhoval potrouškou soumraku. Místo určení těchto důležitých věcí bylo pečlivě vybráno. Jednalo se o rodinný dům, skrytý před žesičeným vědomím. Důkladně jsem proskoumala okolí, abych našla toto diskrétní místo, které mělo sloužit jako jeho poslední obydlí. Náš plán byl navržen tak, aby se odehrával diskrétně, zahalen tajemstvím a každý krok byl pečlivě proveden, aby se minimalizovaly případné zádrhele nebo přerušení. O tři dny později jsme měli naši strategii vyzkoušet, pak, jak jsme očekávali, zazvonil telefon znovu a na displeji se objevilo džesičino jméno. Tentokrát byl její hlas zatížen ještě větším pocitem naléhavosti a rozrušení, zvědavě jsem ji pozdravil a zachoval záměrně uvolněný a klidný tón. Bylo však jasné, že Jessica je na pokraji paniky, její rozrušení bylo hmatatelné a slova z ní padala ve spěchu. Mami, náš dům je na prodeji a volali mi rodiče. Oznámili mi, že moje věci dorazily k ním domů. Co to znamená, bylo zřejmé, že můj nejstarší syn se přesně řídil mými pokyny. Přestěhoval Jesičin majetek do domu jejich rodičů a dům, který kdysi sdíleli, uvedl na prodej a nechal ho prázdný. Pronajímatel okamžitě vyhlásil ultimátum, že pokud nájemné zůstane nezaplaceno, Jessica bude muset prostory vyklidit. Situace se rychle vyhrotila a Jessica se nyní nacházela ve stavu blízkém hysterii. S pocitem konečnosti v hlase jsem odpověděla: Jessico, je tu pár věcí, které chci napravit. Nastal čas vyřešit všechnu nahromaděnou frustraci a stížnosti, které se za tu dobu nahromadily. Za prvé, už nejsem tvoje tchyně, ujistila jsem se pevně. Včera James podal žádost o rozvod. Jak si podepsala ty papíry, že na rozvod se čekalo dlouho, Především kvůli Jesičině zvyku používat rozvod jako zbraň k manipulaci s mým nejstarším synem. Vysvětlil jsem, že syn rozvodové papíry podepsal a oficiálně je odevzdal na městském úřadě. Byl to odvážný krok vzhledem k jeho hluboké lásce k Jessice, když se původně brali, uvědomil si však, že její neustálé vyhrožování rozvodem je nezdravý vzorec, který mu nedává jinou možnost. Rozvodové papíry byly formálně přijaty, dodal jsem a zdůraznil neodvolatelnost situace. Vždycky si Jamesovi říkala, že se můžeš kdykoliv rozvést. Nejsi teď spokojený, že se věci vyvinuli tvým směrem. Můj hlas byl klidný, ale ve vzduchu vyselo napětí, na druhém konci linky se zdálo, že Jessica zadržuje dech a hledá slova, kterými by odpověděla. V žilách jí musela kolovat frustrace, protože nebyla schopná zformulovat odpověď. Navíc jsem si nemohl pomoct a musel jsem vyjádřit upřímné obavy o její vyhlídky po rozvodu. Poukázal jsem na praktické problémy, kterým bude muset čelit. Včetně její finanční situace a nákladů spojených s přestěhováním, jak se vám vůbec podařilo zaplatit takovou částku. Zeptal jsem se, Upřímně překvapený. Jessečina frustrace se už nedala skrývat. Vypukla v tyrádu hněvu a nadávek namířených proti mně. V tu chvíli bylo jasné, že náš pečlivě připravený plán se odehrál přesně podle plánu, ačkoliv následky se vyvíjely způsobem, který nikdo nemohl předvídat. Mluvila o svém svazku s mým synem způsobem který nebyl ničím jiným než matoucím, podle ní byl tento sňatek důsledkem dědictví jejího zesnulého manžela. O němž tvrdila, že je nyní v její zprávě tónem, který pronikal vzduchem, vehementně prohlašovala, že z tohoto nově nabitého bohatství není. Schopna dát ani haléř. Jakoby ji svazovala nějaká neviditelná finanční svěrací kazajka, útrpný výkřik, který následoval, byl v ostrém kontrastu s jejím předchozím pádem. Její stížnosti volně proudily, když naříkala nad nešťastným vývojem událostí. Bylo zřejmé, že její manželské svazky se utvářely pod tíhou nepřekonatelných dluhů. Rozhodl jsem se nezasahovat a dovolil jsem synovi, aby tuto výměnu názorů vyslechl, protože jsem chápal, že by to mohlo posloužit jako cený důkaz v případě budoucího rozvodu zatímco děsičina ty ráda pokračovala. Trpělivě jsem čekal, až se vyčerpá, což vyžadovalo značnou výdrž. Přibližně čtvrt hodiny neúnavně chlila svá slova jako bouři frustrace a nespokojenosti, pak se něco změnilo. Tón jejího hlasu se zmírnil a hněv, který ji kdysi sžíral, ustoupil zoufalým prozbám, svěřila se mi a odhalila své odloučení od vlastní rodiny, která se jí zřekla kvůli jejímu rozmařilému utrácení a barmanským návykům. Se slzami v očích prosila o pomoc a hlas se jí chvěl zranitelností, když jsem jí naslouchal, nemohl jsem si pomoci a pocítil jsem k ní záchvě v soucitu, ačkoliv jsem zůstal pevně rozhodnutý vnímat její tíživou situaci jako důsledek jejich činů, zdálo se, že omluvy a výčitky mají teď nad naším vztahem jen malý vliv. Konec konců jsme si byli cizí a nebylo už moc co říct. S úsečným rozloučením jsem rozhovor ukončil a konečně si s úlevou vydechl, tím však drama neskončilo. Můj nejstarší syn mě později informoval, že Jessica způsobila scénu na jeho pracovišti, což vedlo k zapojení orgánů činných v trestním řízení. Po návratu domů zjistil, že byla násilím vykázána z jejich společného bytu přičemž majitel by tu během její nepřítomnosti vyměnil zámky, ukázalo se, že se nás snažila zastihnout. Ale my jsme preventivně odpojili telefony a změnili si čísla, že si čino zoufalství muselo být hmatatelné, když zjistila, že s námi nemůže komunikovat. Nezbylo jí nic jiného, než se obrátit o pomoc na svou odcizenou rodinu, její návrat domů se však setkal s chladným přijetím, protože rodina nechala její věci, které jsem jim poslal, vystavené živlům na dvorku, k tomu se přidala i skutečnost, že rodičům byl vyúčtován nezaplacený nájem za její byt, což ještě více podnítilo jejich hněv, začaly se šířit zvěsti, že Jessica našla útočiště v bytě, který poskytla organizace podporující bezdomovce. Výrazná změna v její situaci se projevila, když jsem se s ní setkal na ulici. Její kdysi zářivé vlasy se změnily v přízračně bílé a její pleť ztratila lesk, což svědčilo o stresu, který prožila. Pozorování její proměny zdůraznilo, jak hluboce mohou životní podmínky ovlivnit pohodu člověka. Byla to jasná připomínka důsledků vlastních rozhodnutí, pokud jde o mě, zabydlela jsem se v novém životě a v domě pořízeném z dědictví po mém zesnulém manželovi. Byl to dvojdomek, který zajišťoval, že se můj syn bude moci znovu oženit, pokud se tak rozhodne, stravovali jsme se společně. Ale jinak si své záležitosti spravoval samostatně. Peníze za prodej domu mých rodičů byly pečlivě uschovány pro budoucí potřeby, určeny pro mého syna a jeho budoucí manželku a samozřejmě pro případná budoucí vnoučata. V klidu svého nového příbytku jsem si pěstoval anglickou zahradu svůj dávný sen. Ve dnech, kdy si moje pozornost nevyžadovala práce, jsem se staral o stromy a bylinky a nacházel v jejich růstu útěchu a smysl. Tento nový život plný naděje se stal mou každodenní rutinou, svědectvím o odolnosti lidského ducha a možnosti obnovy.